Přátelé, máme tady novinku od společnosti Helicontex pro ten rok, pro tu zimu a je to bunda Yukon. Mohli jste ji už vidět vlastně na našem shortu, na našem reelsu, kde jsme si z toho trošku dělali srandu, nicméně dneska se na to podíváme maličko už do detailu a trošičku vážněji, abychom viděli, jaký tady jsou materiály, jaký tady jsou zhruba prvky, na co se můžeme těšit a co nám bude ten život zpříjemňovat. Ta bunda je dělaná na pohyb v přírodě, ale samozřejmě v kombinaci i s normálním běžným nošením. Je to ze jejich bushcraft liney. Jak vznikla? Oni vlastně si řekli, když jsme s nimi o tom komunikovali, tak oni si řekli, že potřebujeme bundu, která bude zateplená, zaizolovaná, ale zároveň její vrchní materiál bude odolný. Takže oni vlastně měli Wolfhound, což je taková zaizolovaná lehká bunda, nicméně ten materiál vrchní, který tam je, tak není tak odolný a krásně se bude škvařit pod jiskrama a tak dál. Na druhé straně měli SAS Smoke Jacket, který je super, protože je z dobrého materiálu, neškvaří se pod jiskrama a tak dál, něco vydrží, ale neměli tam to zateplení, tu izolaci. Takže to vlastně spojili a vzniklo nám Yukon. Yukon je udělaný ze dvou hlavních materiálů, ten na povrchu tak je Duracanvas. Duracanvas je udělaný z bavlny, z polyesteru, ale máme tady i elastan, takže ta bunda je schopná s náma trošku fungovat, což je za mě super, jelikož jdu někde venku, tak ačkoliv ten střih je trošku větší, mám nějakých 185 cm, asi 95 kg, mám na sobě elko a i taky tam dost místa na další vrstvu, což je samozřejmě záměr, jelikož já tu bundu můžu nosit do -10, -15 až do -25, jak nám Helicon říká, nicméně tam už to potom musím kombinovat s nějakou vnitřní vrstvou, třeba s Wolfhoundem nebo čímkoliv takovým, nicméně mám tady právě víc prostoru uvnitř tak, aby ta bunda mi nabízela možnost toho vrstvení. Každopádně Duracanvas jako takový, jak jsem říkal, je tady bavlna, je tady polyester a je tady elastan. Ten materiál se dá voskovat, můžu si ho zavoskovat tak, jak jsme zvyklí u jiných výrobců, to znamená vezmu vosk pěkně, pak ho zažehlím, nebo to vezmu nějakým fénem, něčím takovým, nebo trošku u ohně, dám si bacha samozřejmě, abych to nezničil, ale krásně se mi do toho ten vosk zalije a ta bunda je potom odolnější, což je taky super, ale pochopitelně je to i velice odolný vůči jakýmkoliv oděru a vůči jiskrám. Takže když budu sedět u ohně, na kempu nebo kdekoliv takhle, nemusím se bát, že odletí jiskra, tu bundu mi propálí. Dělali jsme se tady test s vlastně ferocitiovou tyčinkou, se standardním křesadlem a v okamžiku, kdy jsme na sebe křesli, tak jsme zjistili, že to opravdu se nepálí, neškvaří se. Samozřejmě, když vám tam dopadne těch, kolik to je, 3000 stupňů, tak to nechá po sobě takový malinký flíček, kde se změní barva, ale to během chvilky se zase zajde a když to vyperete, tak už tam ty věci nebudou. Takže za mě ten materiál jako takový opravdu funguje velice pěkně a jsem rád, že tady byla volba právě vedená tím směrem. Druhý materiál, jak jsem říkal, je ClimaShield Apex. ClimaShield Apex je izolační materiál, jsou to umělý vlákna a jsou tady v hmotnosti 67 gramů na metr čtverečný. To možná si můžete říct, že není úplně moc, některé bundy jsou i 100 gramový nebo 120 gramový, nicméně tady máme 67 gramů jak na těle, tak na rukávech, samozřejmě v kapuce, což je super, jelikož to všechno hezky funguje, ale tím, že toho tady není tolik, tak jsme schopní se v tom normálně hýbat a ta bunda není hrozně puflá, není to na vás úplně obrovský a necítíte se v tom jako v nějakým baťáku, což je za mě taky určitě věc do plusu. ClimaShield Apex zároveň dokáže izolovat i v okamžiku, kdy je navlhlej, takže když máme takový skvělý počasí, jako je dneska, tak bunda samozřejmě je impregnovaná, takže nám jen tak neproteče, ale není to žádný materiál, který by byl vodě odolný, takže po chvilce se vám může stát, že se dovnitř ta vlhkost dostane. Nicméně i v tom okamžiku je ten Apex schopný izolovat, což je za mě super, protože když se spotím, když někde provlhnu a tak dál, potřebuju, aby ta bunda mě stále izolovala a v tomhle případě je to tím způsobem zajištěný. Zároveň i rychle schne, což je další skvělý aspekt, skvělý parametr tohoto materiálu. Na co se podíváme dál? Pojďme se podívat na konstrukci, protože za mě konstrukce je určitě to, co potřebujeme tady vidět a to, co si potřebujeme k tomu něco říct. Takže, jak jsem říkal, ta konstrukce je spíš větší, ale jak je vidět, natáhnu ruce před sebe, neskrátí se mi ty rukávy zas tak moc, abych to musel nějakým způsobem řešit. Mám na sobě elko 185 cm, nějakých 95 kg a ta bunda mi sedí zkrátka úplně skvěle. Tady je vidět, že když to takhle chytnu, tak mi i zapruží, což je právě udělaný přítomností toho elastanu, takže i podpora té svobody toho pohybu tady je. Takže když se budu někde prodírat lesem, za prvý se nemusím bát, že si to prodřu, protože to je odolný, a za druhý mi to podpoří, protože to se mnou bude fungovat. Tak, co se týče prvků, když půjdeme pěkně od rukávů dál, tak abychom si to tady ukázali, samozřejmě máme tady nastavitelné manžety, které jsou takhle tím způsobem udělaný standardně. Po vzoru ostatních bund tady mám suchý zip, tady není asi co. Když půjdu dál, můžu vidět hezky jeden dílec, který je spojený na vnitřní straně. Zároveň tady mám první kapsu, tady vlastně na této, jenom pro praváky v tomto případě, se suchým zipem. Když potom půjdu vejš, ramena, které nemají žádný švy, což je důležitý pro nošení a pohodlí samozřejmě, když nosíme batoh. Na druhé straně, jak je vidět, čistá část, nikde žádný prostor pro sucháč, nic takového. Když pak půjdu směrem doprostřed, mám tady límec. Límec je opravdu
velice vysoký. Jo, jak je vidět, tak jsem schopný si do něj schovat samozřejmě nahoře čingár. Máme tady dvoucestný zip, tak abych to mohl otevřít i z druhé strany, k tomu se chvíličku dostaneme. A pochopitelně je to celý krytý légou z vnitřní strany, což je super, jelikož to jen tak neprofoukne. Vysoký límec nám potom doplňuje kapuce. Kapuce je několika bodově nastavitelná, takže v okamžiku, kdy já si ji hodím na hlavu, tak si ji můžu nastavovat vlastně na zadní části, co do jakoby toho předku, co do toho kšiltu, kde mi bude vlastně. Zároveň to můžu nastavovat i vůči objemu a zároveň to můžu nastavovat i vlastně v téhle části tak, aby si to mohl stáhnout. Takže v okamžiku, kdy to zalezu, tak jsem schopný si to tady dole vzít a tímhle způsobem si to stáhnout, pak to samozřejmě zase povolit a vlíz toho a fungovat tak, jak budu potřebovat. Za mě ta kapuce je super, že je zaizolovaná, je super, že je nastavitelná kompletně celá jak do objemu, tak vlastně i do toho obvodu a díky tomu já jsem schopný se v tom zaizolovat a nemusím se bát, že mi dovnitř poleze zima. Tak. Další kapsy potom najdeme tady na hrudníku, jsou to takový standardní tyhle protilehlý kapsy, já tady mám teda audio, ale na druhé straně potom nic a můžeme se podívat, že vnitřní část je ještě potom vybavená takovou kapsičkou na telefon, na doklady, na kompas, cokoliv takového budu chtít. Zároveň se mi líbí, že tady vlastně jsou všude přítomný takovýhle různý průvleky, který mám tady dole. To mi vlastně značí už další kapsy, standardní spodní kapsy, takový, jaký jsme zvyklí na bundách. Mám tady potom možnost zavěšení třeba rukavic, čehokoliv takového. Já jsem si tady dal jenom pro názorní ukázání takhle křesadlo, jenom se to takhle tím zajistím, ale samozřejmě může to být kompas, může to být svítilna, může to být nějaký nůž, cokoliv takového potřebuju, tak si tady můžu zajistit si to jak do kapsy, tak samozřejmě i někde dolů na kalhoty. To mě přivádí k dalšímu takovému prvku a to je vlastně tady na straně takový jakoby moléčko. Jsou to takovýhle šikovný průvleky, máme vlastně tady a tady na obou dvou stranách a já si do těch průvleků můžu v pohodě dát třeba takovýhle očko, do toho si zaháknout rukavice, dát si do toho cokoliv, co budu potřebovat, samozřejmě tam můžu protáhnout třeba nůž, Mora má takový ty šikovný klipsy, který si tam můžu vlastně dát, protáhnout si to tam a zajistit, což je za mě super a je to takový pěkný prvek, který můžu a nemusím víceméně používat. Zároveň ze spodní části mám potom druhý jezdec, abych to mohl pěkně vyvětrat, tím způsobem si můžu trošičku dát toho tepla, který mám nagérovaný vevnitř pryč, ale můžu to vlastně i tady takhle zapnout, tak aby se mi to úplně nerozjíždělo, abych to měl trošičku nějakým způsobem organizovaný a trošičku jako regulovaný. A další možnost je vlastně tady dole takhle pěkně, kdy si já si můžu rozepnout tu bundu tak, aby mi ventilovala. Je tam sítka, takže se mi to nebude nějakým způsobem hodně rozevírat, zároveň se mi dovnitř nic nedostane a je to takový pěkně celý kontrolovaný. Jak je vidět, tak jsem schopný to ovládat jednou rukou. Některé bundy to mají tak, že musíte skoro si to sundat tak, abyste to zavřeli. Tady úplně v pohodě to můžu jednou rukou otevřít a zase zavřít jak na jedné, tak pochopitelně i na druhé straně. Tak, vnitřní část nám potom nabízí ještě 3 další kapsy. Když to rozepnu, mám tady standardní Napoleonku, tak abych zkrátka se tam mohl něco dát, tak když potřebuji mít něco vevnitř skrytý, tak to můžu dát sem. A ještě dole ve spodní části, když to rozepnu úplně, mám tyhle ty vnitřní kapsy. Tyhle vnitřní kapsy slouží na to, abych tam dal třeba čepici, na druhé straně rukavice, cokoliv takového, co potřebuju, tak to sem můžu dát a uložit si to tak, aby to bylo v teple, tak abych využil zkrátka ten prostor. A na spodní části potom, jak je vidět, tak mám možnost ještě vlastně stažení kompletně celý té bundy tak, aby se mi dole to zaizolovalo a tak, abych nestrácel zbytečný teplo. Takže tady si to ještě můžu vlastně stáhnout kompletně celý, což je za mě fajn, protože pochopitelně ta regulace té teploty uvnitř, tý nakumulovaný, je důležitá, ale potřebuji vždycky to mít udělaný tak, aby mi nejdřív bylo teplo a mohl bych ho pomalu upouštět, než aby byla zima a hledal bych možnosti, jak se to teplo uvnitř zvýšit. Tak, co si o tyhle bundě myslím, protože ačkoliv jsem ji dostal do ruky, když bylo venku ještě 20 stupňů, tak teďka konečně už ji zase můžu začít nosit a můžu se jí začít věnovat. A každopádně tato bunda, jelikož se dělá v několika velikostech a v několika samozřejmě barvách, tak bude vyhovovat každému, a to jak pro nošení v lese, tak jak jsme třeba dneska, tak samozřejmě i pro nošení ve městě, protože to, že je v šedivé barvě a to, že není žádným způsobem nějakým výrazná, tak za mě jsou ty aspekty, ty fakty a ty parametry, které já potřebuju pro to, aby s tím měl víceúčelovou bundu. Takže nejenom pro bushcraft, nošení v lese, ačkoliv to je vlastně z bushcraft řady, tak samozřejmě i pro nošení po městě, protože je teplá, je fajn, je pohodlná a třeba v té černé nebo v šedivé barvě a klidně i v té zelené, protože jsou moderní barvy, které se momentálně normálně používají, tak je to úplně v pohodě produkt, který já můžu využívat na široký pole působnosti. Co se týče pohodlí, a musím říct, že to, že je tam ten elastan, to, že je to dobře střížený a to, že je to spíš takový jako maličko oversize, maličko větší, tak je vlastně velice pohodlný. Já jsem moc rád, že tady zvolili tu konstrukci a není to nic jako úplně na tělo, protože by to úplně nedávalo smysl. A super. Zároveň, a co mi tady přijde super, tak jsou veškeré ty prvky, které tady máme, ať už se jedná o tyhle
mole, části na stranách, ať už se jedná o různé průvleky, které tady máme, ať už se jedná o kapsy a tohle všechno je zkrátka střižený a vymyšlený tak, aby to dávalo smysl vlastně tak, jak jsme od Heliconu zvyklí poslední roky, ale tady jsem rád, že to posunuli ještě trošku dál a vlastně spojili dvě relativně oblíbené bundy a vzniklo z toho tohleto. Co se týče tepla, neměl jsem možnost to vyzkoušet, byl jsem v tom maximálně na nule. A co se týče odolnosti vůči větru, tam je to v pohodě. Co se týče odolnosti vůči dešti, ještě jsem neměl možnost pořádně vyzkoušet. Každopádně šel jsem s tím v lehčím dešti, ta bunda nepromokla, spíš se to potom valilo dolů, ale samozřejmě chápu, že to není bunda dělaná do velkých dešťů, protože je to spíš bunda zimního charakteru, takže tady se nemůžeme spolnout za to, že by to zvládlo 2-3 hodinový liák, tak jako třeba Goráčovka nebo tak jako třeba Squall, myslím, že to je taky od společnosti Helicontex. Přátelé, to už bude za mě pro dnešek všechno. Kdyby vás ta bunda zaujala, máme ji na skladě, podívejte se na ní nahoře, fíčku dole v popisku videa. Samozřejmě přijďte se podívat klidně na naše prodejny, protože tam ji taky uvidíte. Za mě to je moc pěkný produkt, jsem rád, že to vydali takhle před zimou, protože to má smysl, ačkoliv příště by to mohlo být do lepšího počasí, abych to líp vyzkoušel, ale recenze se na to určitě chystá, takže se na to podíváme. Díky moc za vaši pozornost, mějte se krásně, někdy příště. Ahoj.